podvečer, všichni vás tady velice vítám. Dovolte mi, abych přivítala pana režiséra a duchovního hledače Igora Kauna. Vítám vás. Který si pro nás připravil překvapení v podobě dvou přátel, slečny Kláry a pana Míry Kešo. Vítáme vás. Tak milí přátelé, já vás tady moc vítám a děkuju za pozvání do téhle krásné prostory. Já to tady neznám, takže už když jsem vešel, tak jsem užasl, jak to tady ti vaši, naši předci krásně a s láskou a s rozmyslem postavili. No. Tak bych vám teda chtěl říct, že si velice vážím každého, kdo jde na takovéhle setkání, protože byste mohli sedět doma u televize Nova nebo Prima, dívat se na nějaký seriál a křoupat křupky. Nic proti tomu, kdo to dělá, ale mám prostě vyzkoušeno, že takzvaně vydat se na hledání, vydat se na nějakou takzvaně duchovní cestu je celoživotní práce. Existuje, a nikoliv standard, existuje takový hezký příběh, že za jedním učitelem přišli žáci a on mi řekl, než začnu hovořit, tak máte poslední šanci, abyste vstali a odešli. Nemluvím o sobě, to není můj případ, má slova, nejsou slova učitele nebo mistra. Moje slova jsou slova vašeho lidského bratra a člověka téhle doby, který žije tady s váma tenhle život a má někdy odvahu sdílet některé své zkušenosti. Někdy i s černým humorem, někdy snad i s nějakou laskavostí. Ale ten duchovní učitel řekl, pokud se vynoříte z toho, z té uvozovky pohodlnosti života, tak vás čeká celoživotní boj, váhání, ale i odměna. Takže já vás, milí přátelé, kteří jste přišli dneska na tohle setkání, nebo jsme byli zavlečeni partnerem, což se taky někdy děje, tak prostě opravdu zdravím a tak nějak dovolte mi tu určitou licenci, že vás, nás všechny, považuji za lidi, kteří se v určitém okamžiku svého života tak nějak nespokojili. Co to tady tak učí? Dal bych prosím možno tuto milou podpůrnou energii dočasně vypnout? Nebude to mít nějaké fatální důsledky, aby to třeba nebyla poslední přednáška, kterou uslyšíte? Jo, to by bylo skvělé. Děkuju. Zatím pořád ještě je začátek, možná já myslím, že... Asi to tady ještě musím nějak energeticky maličko, asi to tady posunout. Víte co, totiž my jsme to prvé takzvaně neslyšeli, jo? To až teď, jak jsme se stišili. Vyjádření respektu vůči krásné hudby, kterou slyšíme. A hned se mi mluví líp, děkuju. No, takže prostě, kdo jsme? Jsme lidské bytosti, které jsou na cestě. Na cestě jménem život. Má to takovou určitou fintu. Má přiděleno jméno, vyfasována osobnost a dokonce i taková zvláštnost, jako je pohlaví. A teď prostě máme takzvané rodiny, máme osudy, máme karmy, máme takzvaná povolání, kteráž to často nejsou povoláním, ale nemilovanou prací. Teďko, co s tím? A já, přátelé, tady stojím před váma jako Igor. Igor, který je jednou za čas někam zván a dělí se o ten můj zvláštní životní příběh. Vnímám to tak, že dneska je to tady společný prostor, společný čas. A
poslední době se mi daří více vás zapojovat na těch povídáních, že se i vy podělíte o nějaký příběh, anebo že se zeptáte na něco, co vás takzvaně netíží, co vám vrtá hlavou. Samozřejmě je to pak lepší, i mě se lépe hovoří, když tady zazní něco konkrétního. Vidíte, jak fungují energie, děti svědím. Vidíte to? Jo, tady to vidíte. Prvý. A já bych asi na začátku se ještě sluší říct, že v pozvánce na plakátu bylo napsáno, že budeme pouštět nějaké filmy. My jsme se pak s milou paní Můčkovou domluvili, že vzhledem k tomu, že na těch našich Goša kanálech máme skoro všechny ty filmy nahrané, Cesta do Indie, Skutečný svět s Milanem Celápkem, Tibet Dalai Lama poselství, Gen se Stanislavem Grofem, tak já to v poslední době dělám tak, že si jakoby více vážím toho času, který můžeme strávit osobně tím povídáním a tak říkajíc, bude-li se chtít někdo podívat, je to volně dostupné na internetu. Necítí se prosím někdo ošizen o slíbený film? Dobře, děkuju. No, jeden nikdy neví, bylo to na plakátu. Lidi jsou různý. A pak bych vám teda chtěl říct, že naopak se mi podařilo domluvit s Klárou, se kterou se známe už roky, a že jí moc děkuju, že přijala moje improvizované narychlo pozvání, protože je nebo teď je v Karlových Varech, a vzala nádherný nástroj, to ještě nebudu jmenovat Mirka, toho představím potom, jménem indické harmonium, což je tradiční indický nástroj, jímž doprovázeli už od starověku Indové svá duchovní cvičení, rituály, zpívání manter, takzvaný bhajanu, a je to neuvěřitelná krása. Vy jste to možná v předsálí trošku slyšeli, když jsme tady ještě zkoušeli, že to... Ano. Znala kamaráda Mirka, který bude rytmizovat taky starověký nástroj, jak jsme jeden dubli. A děkuju, vítám vás tady u pár minuty po přítomnosti. Tak bych vám chtěl něco říct o podstatné věci, a to je moje košile. Možná vás některé, ano, tady dáva se směje, ano, možná vás některé zarazila moje havajská košile. Dovolte, abych vám popsal příběh mé dnešní košile. Měl jsem dvě hlavní témata. Za prvé, o čem budu mluvit, a za druhé, co si vemu na sebe, protože můj šatník je omezený a někdy to točíme. A navíc ještě, já vlastně tou barvou dolaďuju vnitřně sebe pro to setkání. A říkal jsem si, dneska decentní. Dneska si vemeš tu světle modrou košili, tak jsem si přátelé vzal, zapnul jsem si až ke krku a došel jsem do předsíně. Podíval jsem se na sebe a řekl jsem si, ne, dneska je to ta havajská. Takže jsem se šel převlíct a tím prosím berte přítomnost této košile jako vysvětlenou. Proč? To nevím. Věc číslo dvě, téma. Téma, o čem mluvit. Já jsem se dříve, přátelé, připravoval víc. A pro vás, kteří máte rádi takzvané logické, posloupné vyprávění, slibuju, že posléze něco řeknu i o tom Igorovi, trošku ten jeho příběh, ale myslím, že někteří jste to už slyšeli v některých mých povídáních, ale třeba jiní ne. Takže já pak něco řeknu takzvaně v té běžné posloupnosti. Ale cítím teď potřebu říct něco o tématu, které by dneska přišlo. A přátelé, tématem dneška je naděje a potřeba radosti. Třeba radosti v našich životech, která se mnohým postupně vytrácí, vytratila. A s čím to souvisí? S Pánem Bohem. To se neloučím. Neříkám s Pánem Bohem, že už bych odcházel. A doufám, že v žádném z významu tohoto slova. Ne, souvisí to s Pánem Bohem. Souvisí to s čím?
s vírou. Prosím vás, jako loutkář má toto a z toho vedou ty jemné drátky a dítě, když se dívá, tak je nevidí. Vidí tu loutku, vidí toho kašpárka, hajnýho, čerta, princeznu, co tam ještě bývá. Vidí prostě tu loutku, vidí tu postavu a vidí ten příběh. A z hlediska vyššího duchovního my jsme takovéhle děti. My vidíme ten příběh, vidíme sebe, tu postavu, ale už si neuvědomujeme ty vyšší duchovní zákonitosti, které ke každému z nás vedou. Nejsme loutky, jsme nadáni svobodnou vůlí, ale všichni jsme propojeni s tou vyšší duchovní silou. Co propojeni? My jsme zrozeni z toho. My jsme tím úplně naplněni. Všichni, i ateisté, i takzvaní ateisté, i materialističtí vědci, všichni pulzují božství. Ateista má akorát tadyhle vložený takový malinký izolant, takový plíšek, přes který to zatím neprochází. A to je taky v pořádku. To je vývojová fáze. A dokonce to ani neznamená, že to je lepší nebo horší. Každý si prostě musí projít nějak k tomu osobnímu poznání. Takže to, co jsem dneska ucítil jako potřebu nějak společně tady s váma sdílet, tak je naděje. Posílit naději. Radost. Radost. A já bych teď na úvod vás poprosil, kdybyste zaspívali tu krásnou vědeckou mantru o radosti. A ty jsi Marko nazvala jako jednou z nejsrdějších. To bude ještě jiná. No a chceš říct jenom krátce něco? Prostě. Dobře. Když tak posílím tohle mantra, o které se dá říct, že to je takový generátor štěstí. Generátor štěstí. Takže vygenerujeme štěstí. Thank you.
vlastně nepochybně vznikají z potřeby lidského srdce uvědomovat si, připomínat si a slavit ten tajemný božský element, který tušíme, který někdy vzýváme, který zapomínáme, ale o kterém hluboko v našem srdci víme. Je to prostě tajemství. Dneska v 9 hodin doma v Praze mě zazvonila jedna paní, se kterou se tam potkáváme, která působí, ona je můj ročník, působí sportovním, usměvavým, vyrovnaným dojmem. Chvilinku jsme se bavili o nějakých technických záležitostech, které byly zdánlivým důvodem její návštěvy. A za chvilinku z ní vyjelo, že je velice nešťastná a že vůbec neví, co se sebou. A že už to neví dlouho, že necítí radost, že necítí naději, že necítí štěstí, že si to velice vyčítá, že se stydí před svýma dětma, že jí manžel uklidňuje, že jí miluje i tak, a že dokonce má myšlenky nebejt. Že to trvá dlouho. A že dokonce má pocit, že jedno dítě to od ní přebírá. No a vlastně z toho, přátelé, vznikla nečekaná dvouhodinová debata, kdy jsme tam vlastně seděli, povídali si. No o čem? No o na něj. A já jsem si uvědomil, že to asi souvisí s tím dnešním setkáním tady. Já jsem velice šťastně rád obětoval psaní e-mailů a nějakých věcí, které jsem měl dopoledne ještě takzvaně pracovně udělat. A strašně rád jsem se věnoval té lidské bytosti. No, tak jsme začali tím, co je absolutně neprůchozí. A to je sáhnout si na život. Ať to zazní. Ať to zazní tady pro nás v sále, ať to zazní pro každého jednoho z nás, ať to zazní pro případného diváka. Přátelé, tenhle dar se Pánu Bohu pod nohy neháže. Neháže. Je dobré si to připomenout, uvědomit si to, protože máme někdy slabé chvíle, kdy si jako takzvaně pomáháme takovou představou, takzvaně nebejt. Chtěl bych nebejt. Tak tím jsme začali. No. Tak jsme se bavili o tom, z čeho teda vlastně jako brát tu sílu. A ještě pozor, o síle negativního myšlení. Na ní bylo fyzicky patrné, kolik přinesla doslova žoku temnoty. Bylo vidět, že ona už si vypět, ale přitom vlastně jí zahřely oči, to jako byl krásný člověk. Jo? Ona žila, naučila se žít v totálním, jako ona měla poruchu sebehodnocení. A jsme jako začali, a teď já jsem dělal kdysi takzvané konzultace životních situací. Dělal jsem to po prvním návratu z Amazonie a měl jsem asi 99 klientů. Scházeli jsme se, já jsem je poslouchal, oni chvíli mluvili, já jsem jim podělal zrcadlo. Takže mám takovou určitou techniku, technologii vypěstovanou, naučenou. A naučil jsem se, že když je to opravdu těžká situace a nevím, tak přepínám z Igora, vypínám úplně už Igora a prosím o pomoc. A prosím o pomoc anděla nebo Pána Boha a říkám, já si s tím nevím rady. Ani jako intuitivně, ani jako médium, protože někdy dokážu to přijmout, jakože to přeze mě takzvaně proleze, ta odpověď, co má být řečeno, nebo umím někdy rozeznat, kde to začalo, ale když je opravdu nějaký poctivě vybudovaný případ dlouholetou prací, tak se s tím fakt těžko pracuje, těžko. Vlastně jsem byl dneska nucený 2 hodiny sáhnout do samé podstaty toho,
co vím, co jsem se naučil jakoby za těch 20 let, od těch 90. let, z toho aktivního jako duchovního nějakého hledání, vynožení, včetně buddhistických 90. let, až pak po ty zážitky z Amazonie. A musel jsem si společně s ní připomenout vlastně ty nejzákladnější věci. Každý máme naloženo tolik, kolik uneseme. Pán Bůh není sadista. Až na nějaké opravdu velice těžké karmické věci, kdy se lidi rodí po znamenání, nebo prostě kdy to má opravdu nějaký, jako už teda z vyšší moci daný důvod, tak takové ty, promiňte, že to tak řeknu, běžné problémy, které se nám ale někdy jeví jako úplně destruující, nejsou koncipovány tak, aby nás zničily. Co se děje? Když máme problém, máme tendenci zapomenout na Pána Boha, oddělit se. A u ní bylo úplně jasně vidět, jak ona už jako recykluje ty černý valouny. A už, ona prostě už, ona zapomněla, dokonce ani nechtěla. A přátelé, to došlo tak daleko, že ona ani už, ona se ptala, jestli smí poprosit Boha. My jsme pak museli udělat, jakoby, udělali takový improvizovaný nějaký rituál, kde jsme začali pomáhat, jakoby vůbec rozjet ty energie znovu po páteři. A vlastně jsme se dostali do fáze, kdy ona přiznala, že neví, jestli se smí vyléčit, jestli jako není souzeno být temná. Prosím vás, toto jsou kompletní konstrukce mysli. Jo? Ovšem zase pozor, v tom duchovním světě tímto způsobem přemýšlení k sobě okamžitě lákáte podobné identické vibrace. To znamená, že rakují ty různé duchovní štěnice a ty přísavky, ono to chutná. Člověk je výborná potrava v duchovním světě, když si nedáme pozor, protože člověk je nádherná, to z duchovního hlediska jsme nádherní. A jako když ten člověk se zacyklí, tak umožní těm bytostem, máte si kde načnout, vítejte, umožní těm bytostem, aby opapali. A tak vlastně už mi jako zapomene, že z toho můžeme. Byl to pro mě dneska velice silný zážitek. Z čeho brát naději? Ze své podstaty. Z toho, že se jeden z mých nejsilnějších zážitků při těch rituálech v Amazonii brazilské byl, když jsem vlastně v tom změněném stavu vědomí si uvědomil tu šíři toho stvořitelova díla. A teď, když máte jakoby tu mysl rozprostřenou, tak vidíte do těch nejzaších cípů vesmíru a dokonce jsem tam já spatřoval různé jiné civilizace, že to nekončí člověkem, jo? Tak jako to nekončí mravencem. Nad mravencem je chroust, nad chroustem je ropucha, nad ropuchou ježek, nad člověkem také ještě jsou další možnosti, aby to mělo do čeho upsnout, když už to víc ví o vesmíru, tak se pak postaví galaxie, jako my postavíme business centrum. Je to u mě, je to neuvěřitelné. U mě je neuvěřitelné věci. A to bych vybočil. Tak já jsem tam, přátelé, jakoby uviděl, co všechno v tom vesmíru hraje, v této harmonii, v tom úžasném hudebním souzvuku, v jakési radosti z toho společného tance. A teď jsem si uvědomil, že tenhle ten pán Bůh si dal práci i s tím Igorem, se všema těma jeho depkama, se všema jeho nedokonalostma, s jeho pádama, s jeho opakovaným vstáváním, pozvedáváním se, který stojí nejvíce, když si neudržíte tu svou vibraci. A dokonce, že si dal práci s mýma nechtama, s mýma vlasama. Já mám teď chuť říct, přátelé, prostý slovo, já jsem se s toho úplně posral v tom lese. To se nezlobte, to se nedá jako jinak říct. Když vám to jako dojde, že to všechno, co jste 20, 15 let četli v těch knížkách, co jste chodili na ty přednášky a najednou vám to tam prostě dojde, ale dojde vám to tam tak, jako že si strčí a možný, polízněte si, uděláme bajku. Byl jeden pán, který nevěřil, že v zásuvce je elektřina. A tak si olízl jednoho dne prsty a strčil je do zásuvky. Po naučení pán už ví, že je elektřina.
Tak a takhle, to mě teď napadlo, takhle bych jakoby vám v krátkosti odvyprávěl příběh Igora a jeho poznání Pána Boha. Ale na mojí cestě filmaře, cestě zlobivýho, byla tahle zvláštní amazonská odbočka, kde jsme popíjeli posvátný nápoj ayahuasca, halucinogen, nejsilnější přírodní halucinogen, nazývaný též liána smrti, ne protože se od toho umírá, ale protože se jakoby dotýkáme hranic mezi životem a smrtí a zjišťujeme, že jsou to spíše různé vibrační tóniny. Tam jsem zjistil, že neexistuje pevná hranice mezi tímto světem a jinými světy. Tak jako když se díváte na duhu, tak spatřujete ty jemné přechodové vrstvy. Jasnozřiví lidé vidí to jemné vrstvy, umějí mezi nimi vidět, umějí jimi dokonce procházet. To dělají léčitelé. Je to dar od Pána Boha. To dělali velcí mistři, avatáři. Ve védské tradici Krišna přicházel, jemuž byl zasvěcen Mahatisen, přicházel jako avatár v různých vděleních. V jistém slova smyslu za takového avatára, velkého, jednoho z největších, můžeme považovat Krista, Ježíše Krista. Z přísného katolického hlediska by to znělo možná trošku hříšně, ale já jsem přesvědčen, ono by to jinak nedávalo logiku, že i před Kristem samozřejmě byly vysílány vysoké, obrovské vysoké bytosti lásky, aby nás učili, svítili nám na cestu. A tohle se mi, přátelé, a moje elektrická zásuvka stala v tom pralese. Já měl na hraně ty 40 a řekl jsem, Pane Bože, já pořád to je dokola. 10 let už chodím na buddhistické meditace, nádech, výdech, chřípí nosu, vypasána, nádherný. Předpokládám, že po 150 letech bych došel mírného pokroku. Co potřeboval Igor? Pořádným trámem do hlavy. No a oni to nahoře sledujou. To je jako, to není prostě, to není náhodný. To je pevný jízdní řád. S určitým procentem rozhodování naší vůle. To je nám ponecháno. Samozřejmě, že máme nějakým způsobem svobodnou vůli, protože jinak by ta celá hra na dobro a zlo, na cestu k Bohu nebo ke druhé straně vůbec nedávala smysl. No a já jsem tehdy vyslal takovou prosbu nahoru a řekl jsem, Pane Bože, jestli existuješ, prosím tě, udělej něco. A přišla tehdy kamarádka, řekla, jdeme do pralesa, je tam církev křesťanská, jsem to dajný. Pro mě do té doby, já se vám tomu přiznám, pro mě křesťanství byla především inkvizice, konkvistadoři, vymícení původních kultur, jo? Zatvrzení misionáři. No a přátelé, já jsem se opravdu v tom amazonském pralese účastnil neuvěřitelných rituálů, kdy prostě v dřevěném kostele na vymíceném místě v tvaru šesticípé hvězdy muži, ženy, bílé obleky, nejří dlouhé modlitby, pak písně k Ježíši Kristu, k Paně Marii, k nebeskému Otci a pořád dokola. Meu pai, daj mi forsa, daj mi amor, kdo mi rozumí? Je to jak česky, dej mi sílu, dej mi lásku a pořád dokola. Ale pořád dokola, to není složitý. Volali jsme nahoru, vytáčeli telefonní číslo. Já jsem se učil jsem se, přátelé, jak malý dítě ve 40 letech, říkat, Pane Bože, já jsem člověk, Pane Bože, prosím tě, já tady jsem, pošli mi nějakou sílu, halo, já jsem se probudil, já se hlásím do systému, já objevil systém, to dává smysl všechno, ono je to propojený. Tam přicházel jako v nejneuvěřitelnějším filmu vize, vzpomínky na moje dětství, na bolesti, které jsem utrpěl. Já jsem cítil, i když maminka v 6 měsících těhotenství šla v kuchyni a bouchla se o roh kuchyňské linky. Tohle jsem ve 40 letech, až tam jsem se vrátil a ucítil jsem tu ránu v tom bříšku. A
prosím vás, já jsem to zkoumal, tak já jsem říkal, moment, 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 jak to, že já to cítím vlevo, když ten obraz vidím vpravo, tak mi to došlo, tam byl otočený v tom bříšku. Já jsem to všechno zkoumal, jestli je to pravda. Nemyslete si, že jsem tomu takzvaně hned sednul na led. Já tam dělal i pokusy, Harry Potter. Když jsem objevil královnu mouchu, každý hmyzí druh má svého královského zástupce, se kterým můžete komunikovat. Já jsem pozoroval indiány, kteří jdou do bitvy a rozříznou si hruď, aby takzvaně trpěli jak zvíře, protože v sobě aktivovali před bojem maximální zvířecí schopnosti. Já jsem se učil, jak přežít na stezce, kde proti mě půjde tygr. Já jsem věděl, že mám jedinou možnost probudit se, to je hezký přeřek, probudit se v tygra. To se vám stane v celý, jo, stane a udělat, jo, to jde, to všechno jde. Já jsem se dostával do změněných stavů vědomí, kdy tam kolem mě proletl motýl a já jsem dělal. Já totiž jsem zvýšeně senzitivní a musím teda přiznat, že tam byly i humorné okamžiky, protože tam už jako ta moje citlivost se pak vyvinula tak, že někdo se na mě podíval v tom kostele. Já jsem chytil ten jeho pohled a takhle jsem mu ho vrátil, protože ve skutečnosti pohled z duchovního hlediska má sílu meče. To je jako kdyby vás proklálo pohledem. Jo, objevil jsem sílu, skrytou sílu lidské řeči, proklál ho pohledem. To není možné, to je zázrak. Zázrak. Za zrakem. Tedy za běžným smyslovým vnímáním. Takže jsem řekl té královně mouše, hele, já jsem normálně z Prahy, já tohle jako, to není možný. Jestli jsi skutečná, tak leď prosím tě, tam bylo 200 lidí a u stolu byli ta generalita, zpívali, hráli na kytary, ten Padrino Alfredo byl tam kytaristi, Madrina Rita. A já žil Harry Potter, já tomu nevěřil, tak jsem řekl královně mouše, ať vlítne do ucha tomu nevěřím, ať mu vlítne do ucha tomu kytaristovi. Prosím vás, v tu chvíli, těch 200 lidí a ten kytarista udělal takhle a začal si ji vyklepávat a přestal hrát. Já jsem udělal minimálně 100 takovýchhle pokusů, než jsem kapituloval před skutečnou existencí duchovního světa. A v určitý chvíli jsem prostě kapituloval. Prostě jsem to přijal, že to je fakt. Že to je fakt. A pak jsem pochopil, že všechno je naopak. To není tak, že je hmota a pak nějaký duchovní svět. To je úplně naopak. Je duchovní svět, z něhož je taková vytlačenina. Jo? Vytlačenina do hmoty. To všechno, jo? Pán je štíhlý. Vy jste teď bělovlasá. Vy jste nějaký, máte knírek, jo? Všichni máme nějaké podoby, máme ta pohlaví. To všechno jsou vytlačeniny předchozích duchovních energií, důvodů. Naše tváře, naše podoby, naš orloj našich rodin. Dám vám otázku. Na Staroměstském náměstí mistr Hanuš sestrojil orloj. Co ty ko všimnou, že jste požehnaná. Zdravíme dovnitř. Taky děkuji. Mistr Hanuš sestrojil orloj. Chci se vás zeptat. V náhodném pořadí ti apoštolové tam rolují, anebo jsou to ty kolečka ozubená a dává to smysl? Dává to smysl. Dává to absolutní smysl. Takhle dává smysl každé setkání vašeho života. Každý partner vašeho života, každý přítel i nepřítel, závorka, učitel, konec závorky, našeho života. Naděje. Jak obnovíme naději? Pochopením smyslu, obnovením
laskavého, avšak usilovného zájmu o podstatu života. Postupem času zjistíte, že nejzásadnější odpovědi na vaše otázky jsou ty nejjednodušší. Co je smyslem života? Život sám. Život. Ale co to teda znamená? Že bych teda v tom případě měl hodnotu, i když jsem teda nedokázal být matkou? I když jsem nezrealizoval svou úžasnou kariéru? I když jsem nedokončil ten vysokoškolský diplom? Že by to bylo takové rouhačské tvrzení, že mám hodnotu sám o sobě? Nebudu to teďko řečnicky nadsazovat. Rozumíte? Je to prosím srozumitelné. Síla tohohle mého poznání byla tak silná, že jsem cítil obrovskou potřebu se o to dělit. Že jsem cítil po návratu obrovskou potřebu o tom vyprávět, dát svědectví. A říkal jsem si, kdo seš ty, že o tomhle můžeš mluvit? A pak jsem si řekl, staré pravdy potřebují nové tlumočníky. Každá doba potřebuje a má právo na to, aby současníci současným jazykem hovořili se svýma současníkama. Aby jsme si navzájem vyměňovali zkušenosti. Abychom si dodávali naději. Abychom si připomínali, že nejsme náhodně vrženým elementem do víru života. A abychom si připomínali, že často už máme tendenci hodit flintu do žita. Jak poznáme, že nad náma Pán Bůh nezlomil kůl? Odpověď dodám pro tento život. Odpověď, že nejsme v rakvi. Méně černohumorná odpověď, že ještě dýcháme. Pokud tady jsme, tak je všechno opravitelné. Dokonce jedna z nejobtížněji opravitelných institucí jménem Igor. Nebo chcete-li jménem já. Já.
první. Tohle byla jedna z nejstarších mantr pocházející z mé. Dávná mantra modlitba pocházející z mé. A je to taky zároveň jedna z nejsilnějších a nejmocnějších védských mantr. A je to jedna z nejsilnějších a považována za nejmocnější jako v indické filozofii, v indickém náboženství. Takže její provedení je vnímáno jako určitý posvátný. Je součástí téměř všech hinduistických obřadů. Součástí téměř všech hinduistických obřadů. Já ze sanskrtu plyně překládám. Její překlad jste slyšeli hned na začátku. Ten překlad byl na začátku. Aspoň pak jsem přiložil mikrofon, ale to podstatné bylo slyšet. A když tady Igor mluvil o té síle řeči... Slyšíte, Kláru? Dobrý. Ano. Jenom maličkost, nebo ne maličkost, ale krátce. Tak právě ty mantry jsou recitovány v sanskritském jazyce, protože ten jazyk je velmi výjimečný. Je to sám o sobě jeden z nejposvátnějších jazyků tady na zemi, který byl zjeven před mnoha tisíci lety indickým mudrcům. On jim byl přímo předán. A veškeré ty vibrace, veškerá ta slova, která jsou pronášena, a že jsou to vlastně často boží jména, tak nesou blahodárné posvátné vibrace, které my jejich vyslovování zhmotňujeme a hlavně v sobě oživujeme. A proto má zpívání a recitování mantr takovou sílu. Děkuju. A já bych dodal každé modlitby, každého poděkování i toho našeho krásného a zázračného Otče náše. Já jsem si v pralese uvědomil jednu důležitou věc. Já tomu někdy říkám zkráceně, v takové trošku i možná humorné zkratce, aby to bylo srozumitelnější. Já jsem si uvědomil, že Pán Bůh si nás přeje radostné. Je to samozřejmě lidský termín. Jako já mám právo tvrdit, jaké si nás přeje Pán Bůh. Ale mám takový dojem, že my jsme sem byli posláni jako božské děti. A že jakoby tím úkolem, skutečným úkolem člověka je, aby světil božské ve svém vědomí a přerozděloval nebo přepouštěl božské do matky země. Člověk má úžasnou schopnost vnímat Boha. A teď jde o to, že má ale taky schopnost zaciklit se v negativních myšlenkách. Lidská mysl má obrovskou sílu. Jedna lidská mysl má schopnost zalít štěstím a láskou celou planetu, celý vesmír, všechny vesmíry. Ale lidská mysl má zároveň i schopnost zalít temnotou sebe, svou rodinu, zemi, planetu, vesmír. Když jsem slyšel poprvé, kdysi dávno, zachraň sám sebe a zachráníš celý svět, pomož sobě, zlepši sebe a zlepšíš všechny lidi, já jsem to vůbec nechápal. To jako nedává logiku, že když je nás 7 nebo 8 miliard. No ale ono to funguje. To je jedno duševní tělo, to je jeden duševní materiál. A to, co každej, podívejte se, jak už jsme uvěřili médiím, jak jsme uvěřili takzvanému negativnímu obrazu světa, která navíc z komerčních důvodů média v nás pěstují, jako králičky na porážku. Vidím to na Vysočině, jak se pěstují králíci. Už jsem nakrmil králíci, říká Josef. Chodí ke mně na trávu, mám dobré jetra. Už jsme nakrmili králíci. I dnes televizní zprávy krmějí králíci. Rozumíte tomu?
A co dělají králíci? Chroustají. A pak to vychroustají ven. Rozumíte? Nejcennější, co člověk má, je jeho vědomí. Naše vědomí je jakýsi božský krystal, jehož obsahem my disponujeme. Uvědomil jsem si díky zážitkům v pralese, jak neuvěřitelně prostituidní, agresivní jsou reklamy. A tam nechytneš. Já chci poslíkat. Šárka mě usypl. Šárka mě upozornila, že můžu zahořet láskou. Děkuju. Ano, jo, máš pravdu. Teď by se vysvětlilo, proč jsem tak blahořečil tu košili. Byla by to její derniéra. No, chtěl jsem prostě upozornit, že každý z nás má šanci. Ale podívejte se, já rád dělám i takzvaný blbý vtipy. Ono jako lepší blbý vtip, než chytrá negace. Jo, dokonce dělám i rád blbý vtipy, rychlý vtipy. Dokonce říkám lepší blbej rychlej, než chytrej pomalej vtip. Jo? Prostě celý ten vtip je v tom, že už jsme zapomněli, že jsme skutečnými pány toho, co do sebe vpustíme. A můžu to ještě opakovat a opakovat na 100 různých způsobů. Ten stvořitel vlastně tady potřebuje normálně fungující jednotky. Takže naděje. Takže naděje. Takže naděje. Takže naděje. Kolik jsme ušli tam, tolik musíme mít zpátky. Takže pokora. Pokora a trpělivost. Připomínka, že to všechno má smysl. Další důležitá věta. Svět není v nepořádku. Svět je naprosto v pořádku. Svět je úplně v pořádku. Tak jako je v pořádku vztah mezi Zemí a Měsícem. Oni nějaký ty asteroidy občas někde křísnou, něco se rozbije, vznikne nová planeta. Jo, tak ano, tak dobře, tak buď teda se budeme teď strachovat, že končí evropská civilizace, anebo si řekneme, no tak hele, kolik my jsme sundali civilizací ve Střední Americe, v Jižní Americe. No tak ono všechno hezký jednou končí, no ale třeba to zaprvé neskončí. A určitě to neskončí spíš, když budeme v klidu a v pevný, než jako nějaký vynervený a vystrašený a v nenávisti. A budeme políkat pilulky nenávisti, které někteří nám podsouvají. Jo? Ale počkejte, já ještě přemýšlím, ještě písná si zapotřebí říct jednu věc. Já při té písně jsem si uvědomil, že já vám ještě chci dovyprávět ten konec toho dnešního dopoledního setkání. Já jsem potom už jako poprosil nahoru a řekl jsem, tohle je těžký, já prosím o pomoc. A tam jsem opravdu objevil, když řeknu, objevil se anděl, neznamená to, že tam jako někdo zazvonil, zaťukal, dal mi vizitku, zeptal se, jestli se má přezout nebo ne. Je to tak, že takovým periferním zrakem, to jsem se zase naučil v tom pralese, v těch zmíněných stavech vědomí, ale od té doby jsem schopen to vidět jakoby i v takzvaném běžném stavu vědomí, prostě ve zlomku vteřiny nějak jako přepnou. A zase jsem přesvědčený, že vůbec nejsem v tomto sále sám, kdo tu schopnost má. To taky ať zazní. Že vůbec nemyslím, že jo, to, co já popisuju, to máme všichni. Akorát prostě někdo to má více zprovozněné, někdo méně. A teď jsem tam jakoby za tou dámou spatřil 2,5metrovou bytost, která prostě tím křídlem tam jakoby prostě sáhla a držela jí za rameno. A tak jsem jenom řekl, mám ti prostě možná vyřídit nebo upozornit tě, že na to nejsi sama. A že máš zapomenout, a teď mi to došlo, teď mě začaly chodit ty informace. Ona si vypěstovala tak perfektní blok vůči pomoci, že ona už se jakoby odřízla od toho duchovního světa a ona vlastně si dokonce vypěstovala, že není hodna té pomoci, že nemůže mít anděla, že je tak nečistá, že se to tak všechno pokazila. A ty tam šlo jenom o to jí připomenout, ať neblbne.
ať už prostě v tomhle nepokračuje a otevře se té božské léčivé síle. Já jsem netrpělivý. Já bych byl nejradši, aby vyskočila, zajuchala a řekla, že je to pryč. Tak se nestalo. Ale ty oči zářily pak víc. Pak jsme se domluvili, že mi s něčím pomůže. Ona velmi potřebovala pomoc. Býtina pomocná, jo, to pro ní je léčivý. No a nějak jako prostě se udělala dvouhodinová práce a snad se povedl kousek dobrý práce. A ta moje zkušenost je taková, že vždycky, když se něco takového děje, možná tady mezi váma je někdo, kdo si nějakým podobnou fází prochází, a nebo má ve své blízkosti takového člověka. Podpora, hlídat myšlení, na vypasání buddhistické nás učili propichovat ty negativní balonky. Jako balonky, jako jak jsou na pouti balonky, nebo špendlík, blbá myšlenka, pík, prásk, už je pryč. Uvědomit si, že si myslím. Vypasána je výborný nástroj. To je způsob meditace, kdy meditujete na přítomnost a uvědomujete si vznikání a zanikání myšlenek. A uvědomujete si, učíte se si uvědomit, že vlastně mysl, to byla na začátku, to byl nástroj. Převodník vědomí pro pobyt člověka ve hmotném světě. Ale nám se mysl poněkud vymkla spod kontroly, převzala vládu. Byl jsem na desetidenním kurzu několikrát vypasánové. Nádech, výdech, hodina v sedě, hodina v kůzi, obrovská pračka na mysl. A teď si představte, já jsem tam normálně takhle seděl a říkám si, teď mi to jde. Už 5 minut krásně dejchám, sedím, výborný. Nádech, výdech, dobře mi to jde. Ne jako včera. Včera mi to nešlo. No jo, včera to jsem si vzpomněl na ty vztahy. To je hrozný ty vztahy. No, tak ale to je vlastně konec. Je tam takhle sedím a vlastně a. Ta podstata té vypasání je v tom, uvědomit si, že vlastně ve skutečnosti jsem stále týž. V té místnosti nikdo mě nepolil dechtem, nevyválel v peří, ale já jsem se dokázal během asi 60 vteřin z pocitu blaha dostat úplně prostě pod podlahu, 100 sáhů pod zem. Díky tomu, že jsem byl na kurzu, kde jsme se tomu 10 dnů věnovali, pozorovat tu mysl, co sám a ta mysl dělá. Oni říkají, ti teravádoví buddhisté, že vlastně jako takhle se nechat zneužít myšlenkou, to je jako sednout na zuřícího tygra, chytit se ho za chřívu a jezdit na něm. Jo? A tam jsem si vlastně uvědomil, jak běžným stavem je tohleto v tom normálním životě, kdy ale nejsme v tom chráněném prostředí a kdy vlastně nemáme čas si to uvědomit. Ráno vstaneme, něco se nám rozjede a někteří třeba i odepíšeme den. A to taky jsem uměl. Teď se to zlepšilo. Taky jsem to měl. Pardon, už zase hořím. Takže já vlastně, jako bych asi pořád dokola, různými způsoby vám vyprávěl jako milion různých příběhů, jako, že to jako má smysl, že to má smysl, ale možná se třeba jako mýlím a milá paní Můčková mi řekne, že jsou tady samý pozitivisté, samý jako úžasní lidi, kteří vůbec tohle neřešili, takže bych byl velice rád, kdyby někdo mě teď do toho, tak jak teda jsem slíbil, vstoupil a na cokoliv se mě prosím vás zeptal, mě, nás, anebo by se prostě podělil o nějaký kousek příběhu, nebo mi řekl, čím se teďko zabývá, co mu takzvaně duchovně leží v srdci či v makovici, nebo se zeptal na něco,
z těch mých zážitků. Tak, ale poprosím o otevřenost, aby vás povzbudil, tak se to natáčí a bude to na YouTube, aby se vám dneska mi říkala Klára, ježišmarja, když jsem ti odsouhlasila, že zaspíváme, tak pak došlo, že ty všechno dáváš na YouTube. Děkuju. Je to tak, že po návratu z toho pralesa jsem založil kanál YouTube, kde jsem nejdřív nahrál nějaké svoje starší dokumenty, Cesta do Indie, Vybedala Jelama poselství. A pak jsem začal natáčet různá videa, začali jsme dělat takzvané gošárny, absolvovali jsme 16 postupně, ne naraz, 16 víkendů, trvalo to 4 roky. A teď jsem došel do takové fáze, kdy jakoby ty gošárny nemám úplně potřebu konat. Nechce se mi už tak schánit ty lidi, naplňovat ten program. A Šárka mi to i říká, že jsem se znovu, ona mě pozoruje z odstupu 4 roky, nebo z odstupu, z blízkého odstupu, jinýma očima, už 4 roky a dodává mi jako sebevědomí. Říká mi, že Šárinko, je to tak? Říká mi, že prostě jsem se změnil. Což teda jako bych byl moc rád, protože mě bylo fakt dost. Já jsem v 90. letech vydal deník a nevsmrt režiséra. 2x600 strán o tom, jak na vysoké škole filmové chlastám, balím holky, věřím v Pána Boha, točím filmy, setkávám se s Havlem, Klausem, jako bývalé. Vy jste to četla? Vy to tady máte. A půjčuje se to. No. Tak já to odvedu. To bude na drčku. Mějte se na drzost toho člověka, jo. V 28 letech vydal 2x600 strán o svém životě. Filmová kritika mě měla ráda, ale literární kritika na mě naskočila. A tehdy kritik Kuchma, tohle vyšlo v 3000 nákladu, a Mladá fronta vyšla v 600 000 nákladu, kde kritik Kuchma napsal, Chaumovy deníky jsou ohrožením samé podstaty lidskosti literatury. Takže abyste věděli, co máte v knihu. Ale zase, jo, já jsem tam je na začátku věta, nepsal bych a nevydal tyto deníky, kdybych nevěřil, že nejsou pouze popisem, že kdybych věřil, že nejsou po tvojí záporu, že nejsou pouze popisem jednoho boje, jedných pálů zápasů Igora Chauna, ale že jsou prostě popisem jako nás všech. Akorát jsem tehdy byl trošku drastičtější. Jsem dělal Českou sodu, mám na kontě takový ty nejhorší reklamy, jako když Veronika Žilková tím práškem a s názvem Ariec umije toho romského chlapce a za zvuku Wagnerovy hudby vidíme nádherného, malého, bloďatého, modrovokého Ariece. No chce se mi říct zlatá, nekorektní 90. let. To už by dneska neprošlo. Takže já jako jsem to měl barvitý, ten vývoj, barvitý. No ale tak, jako víte, ještě jsem tam viděl, jako taky jo, při těch rituálech, že když jako jsme v přítomnosti, tak většinou ty změny nevidíme. A nevidíme, že to má smysl. Ale někdy máme tu příležitost jakoby nějak podívat se ze zhora na sebe. A nejenom vidíte ten příběh, ale jenom vidíte, že všechno, co se vám v životě stalo, i ty takzvané bolesti, že to bylo jak napsaný scénář, jak nějaký milníky v nějakém slalomu, kde prostě to jsou ty tyčky, to jsou ty menhiry, ty monolity. Já jsem takhle seděl, v některých pracech se tam sedělo, v některých se dělal takový tanec doleva doprava, takové energetické vrtění, dalo by se říci. A tam byla fotografie toho mestra Irinea. To byl 2metrový černoch, sběrač kaučuku, který dostal, podobně jako ty velské texty byly přijaty, tak on taky dostal příjem, spojil se s ním Rainha da Floresta, královna pralesa.
požádala ho, jestli by se ujal doktríny zvláštní, kdyby je spojil nefyzická, duchovní královna pralesa, a požádala ho, aby spojil dávnou tradici užívání ayahuasky indiány a spojil vlastně s křesťanským obřadem. Vznikl takový velice originální mix vlastně jako nádherných křesťanských vlastně písní a modlitev s tímhle rituálem, kdy vlastně vás to jako raketa, jako raketový palivo vás to prostě a zároveň to do vás svítí a ukazuje vám to ty různé věci, bolesti, kde vznikly vaše strachy, vaše opuštěnost. A jsem se ztratil, proč to vyprávím? Já jsem řekl, že se ponořím do těch rituálů, možná mi? Kvůli tomu Černochovi. Kvůli tomu Černochovi. A teďko jsem tam seděl a tam byla ta fotografie toho mistra Irinea, který dostal pokyn, to přijal. Ona mu dostal zprávu, ať jde do pralesa, několik dnů tam dostával takzvaná hýna, ty písně. A jednoduché texty. Eupedi, mamai mi Deus, para me a presentar, o divino Señor Deus. Žádal jsem božskou matku, aby mě představila divino Deus, božskému Bohu, Otci. Pořád okola. Na fréze, na soustruhu, taky nestačí otočit jedno. Tam se to taky točí, jo. A ještě tam musí být chladící kapaly. To je podobný s člověkem. A on také na mě, najednou ty oči se na mě koukaly a on mi jako říkal, životem se dá projít bez karambolů. Nebo lze umenšit počet karambolů, které v životě budete mít. Jsou tam místa, kde máte relativně vysokou pravděpodobnost, že si dáte do frňáku. Ale když jako budete pozorní, to se zpívá přímo v jedné další písni, Perigo, nebezpečí, jako kdo bude pozorný, může projít svými nebezpečími. To se týká všeho, počínají nemocí, rakoviny. Všechny ty věci nejprve vznikají jako jisté energetické zhluky, jako možnosti, jako varianty. Perigo, nebezpečí. Je to slalom duše. Připravený slalom duše. Je to připravený slalom duše. Lidský život. A ještě bych vám, přátelé, chtěl říct jednu věc, že jsem se tam několikrát jakoby měl možnost podívat na člověka očima duchovních bytostí. A že jsem měl něco strašně krásného. Že jsem prostě viděl, jak oni neuvěřitelně ze zhora oceňujou jakýkoliv náš malinký duchovní pokrok, jakýkoliv náš krůček na cestě k Bohu, každý po otevření srdce, každý kousek lásky, který dokážeme vygenerovat. V těch vyšších sférách už se o Pánu Bohu takzvaně nepohybuje. V těch vyšších sférách je božský element tak zřejmý, jako pro nás je zřejmá existence slunce, životadárného slunce. Tam už se nepochybuje. Ale oni vědí, jak pro člověka je obtížné Boha prokouknout. To je dobrý. Jak obtížné je Boha prokouknout, jeho existenci. Kolik máme stop v sobě, v dějích kolem sebe. A přesto je to obtížné. Je to velice specifická škola, lidská škola. Je to škola, odkud můžeme postoupit do velkých duchovních výšin, ale taky padnout. A dokonce je to údajně duchovními bytostmi velmi žádaná přestupní stanice. Staré buddhistické přísloví říká, že pravděpodobnost, že dojde k lidskému, že duch, nezrozený duch, se dokáže dostat do lidského těla, je asi tak pravděpodobná, jako že želva, která se odrazí od dna světových oceánů,
se trefí do smyčky lasa plovoucího po hladině světových oceánů. Z toho hlediska lze říci, že každý jeden z nás by si mohl pogratulovat. Přátelé, nemohu než nevidět spoustu úspěšných žel. Super želvičky, no, je to tak. Dobrý želvy. A teď si ještě vemte, jako, jak se tady jako mnohdy cítíme, jak na to sakrujeme. A teď jsou údajně zástupy duchů, kteří prostě čekají jako na tu, anebo litují toho, že už ta těla nemají. Že to promarněné. Černýma myšlenkama, sledováním zpráv, křížovkou, křížovka je dobrá. Jo. Nějaká otázečka doplnění? Můžu se teda zeptat, jak opravdu zásluženou věc to došlo a jestli má to vůbec čas taky na sebe třeba na filmy, protože třeba často se dostala, že opravdu už toho dlouho nehodí nějaký filmy. Děkuju za zmínku o Goše. Ano, tak no já jsem na 4-5 let vlastně ustoupil z toho svého filmařského řemesla. A teď vlastně cítím, že život všech, ale i život teda můj, se odehrává v nějakých přirozených cyklech. A cítím, i proto jsem teď přestal s tím, nebo zatím přerušil ty, točíme videa dál, i různě zajímavý lidi, ale neděláme teďko prostě ty víkendy, které jsme natočili třeba 12 videí a poslali do světa. A takzvaně objevili některý úžasní lidi. Doporučuji, jestli to někdo nezná, stačí zadat Igor Chaun, Goša, KOSH a je to už docela, tam je tak jako viditelný. A no, cítím teď potřebu filmu, cítím. Objevil jsem po dlouhé době látku Bedřich Kočí o duchovní léčbě, prvorepublikový nakladatel, úspěšný Božena Němcová, halířové vydání do každé rodiny, chlapecké romány Žila Verna, zároveň skvělé tisky francouzských malířů, objevil v sobě léčebnou energii a začal léčit pomocí Ježíše Krista. Získal přezdívku pražský divotvorce, měl obrovské lékařsky doložené léčitelské schopnosti. Napsal nádhernou knížku o duchovní léčbě, kde to popisuje. Včetně podezření ze šarlatánství a pronásledování. Pak jsem první republika, pak ještě přes válku a po válce ho komunisti znárodnili a vlastně znemožnili mu i léčit a někdy, myslím, kolem roku 50 umírá. Ale ten člověk měl obrovskou pokoru. I na Goše něco už u něm je. Pak jsem objevil teďko, nebo byl jsem, děkuju za to Anetě, třeba nás teď slyší, jsou lidi, kteří něco najdou a hrozně rádi se dělají, protože to dávají dál. A já měl štěstí, že když jsme dělali ta Goša videa, tak byli lidi, kteří pomohli. Já děkuju lidem, kteří jsou tady, kteří mi pomáhají. A děkuju i lidem, kteří teď tady nejsou, ale kteří v průběhu času nebo šárně odvedli obrovský kus práce. A člověk nezvládne všechno sám. A jako mi Aneta upozornila na Bruno Gröninga, fenomena, dokonce vy toho znáte. No, teď ho někde uložený právě nějaký váš pořad o něm, že jsem se vůbec začala podívat, co se pozdíš. Bruno Gröning, fenomenální německý léčitel, který vlastně začal naplno léčit po skončení druhé světové války. A on si dokázal stoupnout v městečku na balkon v prvním patře a pak, když už byl slavný, známý, tam se sešlo 30 tisíc nemocných. On si tam přátelé stoupnul a řekl, věřte v Boha a mě nyní důvěřujte. Satan je mocný, ale Bůh je všemocný. Vy, nemocní, jste se uzdravili, vy, chromí, můžete stát, odhodit berle. Ono se to dělo. Dělo se to. S německou důkladností udělali němečtí tvůrci, 20 let pracovali na trojdílném dokumentu Fenomén Bruno Gröning. To DVD není veřejně dostupné, protože ta společnost Bruno Gröninga ho používá za účelem léčení.
Já tomu do jisté míry rozumím, když já jsem velký zveřejňovatel a nejradši bych hned všechno pustil do světa. U sledování toho filmu se vám dostavují léčebné procesy. Ano, dokonce i teďko ta léčebná energie je přítomná. Jsou prostě lidé, kteří jsou naplněni tou kristovskou schopností léčit. Tito lidé, ti opravdoví lidé, neříkám, že to musí být nutný tím znakem, ale tito lidé si neberou peníze, naopak to sami ještě často dotují z jiných prostředků. A tito lidé často nebo vždy říkají, že neléčí oni, že jsou pouze nejpokornějšími sluhy božími a že přes sebe nechávají protékat všudy přítomnou božskou energii, léčivou energii, která má absolutní uzdravovací schopnost. Bruno Gröning s umlautem, třeba Gröning s přehlasovaným O. No, fascinující záležitost. Já možná udělám to, že to nahraju a že by v nějaké poloveřejné formě, nevím, nějak to udělám. Já jsem se na to díval a dostavovali se mi opravdu jako takové ty, procházely mnou energetické prostě třesy, jako neuvěřitelné. A hlavně to ukazuje, že opravdu ta současná věda prostě ještě neví všechno. Tam jsou moc zajímavá ta takzvaná lékařská potvrzení. Jo? Jak například u toho Bedřicha Kočího, tak právě u toho Gröninga. Fenomén Bruno Gröning. V tom filmu vyprávějí lidé, kteří byli opravdu na umření, jak vlastně on jim o 20, do současnosti, jak jim vylečil mámu, která pak žila 20 let, jsou tam neuvěřitelné příběhy. Ty lidi byli doslova na smrt. Co to znamená? Že podstata života není materiální, ale je duchovní. Znamená to, že věci se nemají tak, jak jsme se naučili domnívat a jak je nám konsenzuální realitou vštěpováno, potvrzováno. Nejsou. Ale to je taky v pořádku, protože jsme si řekli, že svět je v pořádku. Proč mám rád svobodu? Proč jsem se jako studentský tiskový mluvčí účastnil listopadu 1989? Abychom si tady mohli takhle povídat. Aby nás neodposlouchovala STB, aby jsme nebyli podezřelí. Mě taky štvou ty věci v naší společnosti. Moc mě štvou. Štvou nějaký lidi jsou nahoře. Je mi líto, že tam nejsou lidi čestnější, morálnější, lidi s ideálem. Mimochodem, pardon, jak se jmenuje tady ta oranžérie? Václava Havla. Děkuji za připomenutí. No. Znamená to, že věci jsou trošku jinak. A ta naše svoboda spočívá v tom, že můžeme se sejít. Že se můžeme zítra domluvit a odjedeme mezi Maory na Nový Zéland. Prodáme kozy, slepice, buvola, oslíka a postavíme si na břehu Nového Zélandu chýši. Rozumíte mi? A prosím vás, bez výjezdní doložky. Jsou tady většinou lidi, kteří ještě velmi dobře vědí, co to byla ponižující věc. A ponižující, vzpomínáte si na ten sevřený žaludek, když člověk se blížil k západní hranici, těm ostatním drátům? Budu vpuštěn? Nebudu vpuštěn? Nechci si věci idealizovat. Ale chci vám říct, podívejte se, ještě miluju jeden příklad. Baťa vysílal emisary do svého Baťa vysílal emisary do celého světa a vyslal dva průzkumníky na Srí Lanku. První napsal: šéfe, pane řediteli, průšvih, všichni tady chodějí bosy. Druhý napsal: pane řediteli, výborný, všichni tady chodí bosy. Chcete k tomu něco dodat? Jo?
Já ani nevím, jestli je to pravda, ale četl jsem to jako, že to je skutečná historka. Jo? Je to na nás. Je to na nás. Je to na nás. Můžeš ti poprosit nějaký doplnění otázku? Cokoliv. Prosím vás, opravdu pak, to, co byste se mě třeba pak zeptali tamhle u dveří, nenavádějte jí, zeptejte se sama. Ano. Já sleduju na tom YouTube ty vaše pořady a tam je docela zajímavé, jak povídáte o těch světlých bytostech, o těch tmavých bytostech, jak my ovlivňujeme vlastně, ke kterým vlastně budeme blíž. Asi o tom byste nám něco. No, není to zdaleka můj objev. Já jsem si zase, já jsem spoustu těch věcí četl dopředu a pak jsem měl vlastně nějakou možnost je v praxi si je ověřit. Skutečně platí ten vesmírný zákon přitažlivosti. Když já budu pozitivní a budu prostě věřit ve svoje zdraví, v pozitivitu, ve své schopnosti, budu mít pozitivní plány, je vysoká pravděpodobnost, že to docílím, že se budu setkávat s úsměvy lidí kolem sebe. Většina z vás už se teď usmívá. Jste mojí odměnou. Jste naší odměnou, souhlasíte? Jo, prostě, jo, to je ta odměna. A zároveň to platí naopak. Když by ten vesmír, to jsem ještě říkal dneska dopoledne, vesmír je neobyčejně, vesmír, to je synonymum stvořitele, přírodní zákony, synonymum stvořitele, vstřícnej. Ono nás to miluje tak, že když jako řekneme vesmíre, stojím za prd, už to se mnou skončí, no on to z lásky udělá. On nerozlišuje ten vesmír jako, co je černý humor, co je, jo, rozumíte mi? Ono nám to chce vyhovět. Takže není dobré posílat nahoru pokroucené, nejasné informace, žádosti. Jo? A samozřejmě, že když prostě setrváváme v těch negativních stavech vědomí, tak se stáváme přirozeně, já nevím, kdybyste, teď mě napadlo, že byste vy dva možná k tomu chtěli něco doplnit. Ucítil jsem to potom, za chvilku, jestli to ucítíte. A pokud se trváváme v těch mladých, ucítil jsem to? No jo, ucítil. Tak proč jsme si to všichni, že? No. Pokud vlastně se trváváme v těch tmavých stavech, no tak vlastně pro koho se stáváme viditelní? No pro ty tmavý. Jo, letadlo chce přistát na letišti. Auto chce přistát na parkovišti. Temnota chce přistát v temnotě. Jo? Co je to temnota? Já jsem si udělal takovou matematickou rovnici v pralese. Rovnici, součet. A já jsem jako si udělal soukromý součet dobra a zla ve vesmíru. Poté, co jsem to velice pečlivě všechno spočítal ve všech světech a multisvětech, tak jsem dospěl k následujícímu číslu. Dobro versus zlo ve vesmírech je 51:49. Dobro má navrch, světlo má navrch. Co to znamená? Že pokud se budeme soustředit, budeme aktivovat dobro, aktivní dobré myšlenky, tak podle základního vesmírného zákona ta druhá strana na nás prostě nemůže. Ona nemá přístup. V duchovním světě nejsou kompromisy. To je také dobré vědět. V duchovním světě není ano, ale. Tam to je, jak to je. V lidském světě je takzvaný kompromis možný. A to z pouhého důvodu, že my máme odložený přímý následek po příčině. Proto taky se zdá, že se může negativní chování vyplácet. Takže se nevyplácí. Ale může se to taky jevit někomu nepotrestanému světskými zákonitostmi. Znamená to tedy, že když se budeme soustředit na dobro, když to dokážeme, tak to bude dobrý. Bude to dobrý. Je to makačka, je to práce. My jsme v pralese říkali, jdeš na práci. Dneska ne, včera jsem hrozně zvracel, čistil jsem se, protože to není legrace. Dneska ne, trabalio, portugalská, brazilština, brazilská, portugalština. Jdeš na práci, je to práce.
Na druhou stranu, když se soustředíme nedostatečně na to dobro, tak stačí velice málo. A ta druhá strana to celkem může dočasně opanovat. Rozumíte mi? To jsou pak ty stavy, kdy opravdu naší důslednou činností jsme naší perfektní, důslednou a dlouhodobou činností jsme vypracovali stav beznaděje. Stav beznaděje je lidský výmysl. Stav beznaděje je výplod lidské mysli. Stav beznaděje není součástí duchovního stavu vesmíru. Teď jste řekla slovo, který by vydalo na samostatné další velké povídání. Strach. Strach je v tom biologickém významu. Je strach jako put, existuje za účelem, když uviděl pravěký lovec mamuta, tak věděl, že když nezdrhne, nebo včas nepíchne oštěpem, nebo ho nenavede na jámu, tak ho rošlápne. Včera jsem držel v ruce mamutí zub, faktický, u jednoho zajímavého člověka doma. A pak je ten strach na té duchovní úrovni, a to je strach být sám sebou. To je strašně důležité, nebo strašně. Vidíte, kontradikcio in adjecto. Strašně tě miluju, protimluv v přívlastku. Byl jsem hrozně šťastný. Jazykový nonsens, velmi teď užívaný. Takže bych velice, ten strach je samostatná kapitola. Dobře, budiš tedy dořečeno, že když teda se necháme já jsem se teď malinko na strachu zaciklil, protože tím jste otevřela obrovský téma a já v rychlosti hledám, jak nejrychleji, nejstručněji smysl to nevyhodřit, tak to říkám, na zdraví. Já si myslím, že to taky mít padlový plot lidský fantazie, lidský mysl, strach, tady, jako v té naší hmotě, že strach neexistuje. Milan Salátek jednou řekl krásnou větu v dokumentu Skutečný svět. Ty démoni, nebo ty, vlastně to, čeho se bojíme, není skutečné. Ale prožitek našeho strachu skutečný je. Já bych doporučil položit si otázku, z čeho mám strach? O co můžu přijít? Jednou v pralese, a tam bych velice zdůraznil, že jak ze světa duchovního, tak ze světa mimozemského, které jsem vnímal, souvislé koexistující. Mimozemského znaku vnímám teda jako bytosti, vtělené bytosti, vtělované, inkarnované, ale v jiných nějakých rodech vesmírných. A to pokládám za naprostou realitu, spatřenou realitu, pocitovanou, komunikovanou realitu. Tak tyhle bytosti, přátelé milí, někdy se na těch našich setkáních stává, že přijdou některé duchovní bytosti, mě se to projeví tak, že já ztratím schopnost hovořit. Ničeho se nebojte. I vy, kteří nemeditujete, tak je to určitá příležitost se vyladit, uvolnit a uvědomit si svoje lidství. Můžou se dostavit některé léčebné, příjemné kamžiky. Dovolím si doporučit uvolnit si klíny. Možná se malinko narovnat, srovnat si nožičky. A prosím vám, berte to jako příležitost. Nejsem žádný meditační učitel, ale máme krásnou zkušenost z těchto setkání. Řekl bych zkušenost až téměř posvátnou. Protože mám rád
upozorňování na souvislosti. Otevřelo se to v okamžiku, kdy jsem odkázal na světy, na vyšší světy duchovní a vyšší světy mimozemské. A v tu chvíli sjela ta energie a zesílala natolik, že si dovolím teď poprosit vzhůru a každého jednoho z nás tady poprosit o důvěru. Důvěru vzhůru. A jak to říká? Smím-li to použít Bruno Gröning? Důvěřujte mě, důvěřujte sobě a věřme v Boha. Bůh má tu moc používat své vznešené posly, své krásné vznešené posly. Takže přátelé, dáme si nádech, výdech. Ještě znovu se maličko zavrťte v těch tělíčkách, tak si je uvědomíme. Výborně, děkuji. Ještě znovu upozorňuji na pozitivní vliv toho, kdybyste si to na chviličku dali. Je to opravdu lepší, je to škoda toho nevyužít. Děkuji. Děkujeme za tohle setkání v lásce, v pokoře a v naději. Děkujeme za tohle setkání. Setkání lidí, lidí dobré vůle, lidí otevřeného srdce. Milovaný Bože, Otče na výšinách, prosíme o lásku, o proud lásky a léčení do našich srdcí. Jemně pracujeme s nádechem a výdechem. Znovu upozorňuji, že jsme v chráněném prostředí. Vyslovuji ochranu tohoto místa pro síly dobra, světla a lásky. Přátelé, teď stačí být. Teď si připomeneme společně, co je být lidskou bytostí, nepodmíněnou, žádnou představou, žádným zvláštním úsilím. Všechno je v pořádku. Jsem v pořádku takový, jaký jsem. Jsem v pořádku taková, jaká jsem. Přijímám soulad vesmíru a jeho řád. Tento soulad a tento řád mě naplňuje radostí, štěstím, mírem a láskou. Uvědomíme si svůj dech. Dech je první přímé spojení s Bohem. Můžeme se slavnostně nadechnout. Uvědomit si slavnostním nádechem přítomnost života ve svých plicích a taky v celém našem těle. Mír v mém srdci.
jsou z radostí. Dýchám z radostí. Při nádechu cítím radost a usmívám se. Toto je podstata života. A znovu se usmívám. A znovu se nadýchávám. Pocítím důvěru. Důvěru. Důvěru v nebeský řád. V přírodní síly. Mě poslali na moje místo. Důvěřuji v sílu Boha, ve smíru a v sílu slovu. Moje síla pochází od Boha. Moje poděkování patří Bohu. Moje otevření se a důvěra směřuje k Bohu. K Bohu, božský otče. Božský otče. Děkujeme. Úleva, úleva, úleva odevzdání, odevzdávám svoji bolest, odevzdávám svoje pochyby, své pochybnosti. Dýchám, léčím se dechem, léčím se vědomým dechem. Pociťujeme svoji důstojnost, pociťujeme důstojnost, kterou máme jako členové lidské rasy. Rasy, která bydlí na planetě Zemi. Krásné lidské rasy. Jsem to já. Já jsem. Já jsem Bože. Vnímám, že jsem Bože. Z tvé vůle, z tvé lásky. Dovol mi, Bože, být v tvé lásce, sdílet. Ve jménu Ježíše Krista, ve jménu andělů,
děkujeme svrchované Boží moci. Prosíme o léčení, o lásku, o náklonnost, o přátelství, o laskavost. Blížíme se ke konci meditace, přátelé. Ještě chviličku můžeme použít tu energii. A energie přišla pro nás. Je vám k dispozici. Toč pán, toč ber, plní čerstvé. Čerstvé vody, čerstvé síly pro vašich mnohdy těžkých životů. Uvolnění, odezdání, pokora, laskavost, smíření, smíření, smíření. A ještě jednou nabíráme. Cítím, že jsme na posledy, znovu ještě se nadechnou a roztáhnou v hru přívědem lásky. Odpuštění sobě samému za všechny věci, které se mi nepovedly. I ty skutečné, i ty domnělé. Odpuštění sobě. Přijetí sebe. Přijetí sebe v proudu lásky, který nerozlišuje.
Děkuji. Jestli a kdy můžeme pomáhat někomu blízkému, kdo je takzvaně zaseklý a nejeví zájem o duchovní věci, anebo dokonce je takzvaně v psychiatrické léčbě. Jsou dvě odpovědi. Ta složitější odpověď je lze, ale jenom do jisté míry. A ta jednodušší odpověď a pravdě blíž je nelze. Co to znamená? Můžeme poskytnout určitou, podívejte, já jsem teď hodně na zahradě. Můžu já nechat vyrůst květinu? Ne. Ta květina může vyrůst pouze sama. Ale co já můžu udělat? Co můžu udělat? Pomocný. A jak jí pomůžu? Připravit půdu. Použiju dobrou půdu, osvědčenou, dobrou půdu s kompostem, prověřenou dobrou zemědělskou sedláckou půdu. V duchovní oblasti je to osvědčený učitel. Ukážu to, že jsem já příkladem, že zastávám něco, co mě viditelně aspoň trochu změnilo. To můžu udělat. Můžu to vysvětlit, můžu to vysvětlovat, nabídnout, ale nemůžu to udělat proti jeho vůli. Jedno z mých poznání je, že na první pohled vypadáme podobně. Lišíme se nějakýma rysama, ale my nejsme stejní. Tady jsou duše s velmi rozdílnými předchozími příběhy. Jsou tady možná i duše z jiných světů, které přišly pro zkušenost na planetu Zemi. Jsou tady lidi, kteří třeba hodně hřešili. Jsou tady lidi, kteří si naprogramovali, že v tomto životě budou nevěřit. Protože chtějí, mají prožít nějakou zkušenost ateisty. Jinými slovy, nejde jít proti vlastně přírodním zákonům. A když někdo nechce, to je jeho přírodní stav. No a samozřejmě, že pokud už tam jako přibude nějaká jako až už psychiatrická diagnóza, no tak tam už zase ještě se kvalitativně mění situace. S tím souvisí, kdy antidepresiva a kdy ne. Já jsem několikrát v životě uvažoval o antidepresivech, když jsem měl opakované propady a neuměl jsem si udržet energie. Ale šel jsem na konzultaci s moudrým člověkem, který byl profesionál v oboru, ale zároveň měl zkušenost změněných stavů vědomí. Říkal, ne Igore, to, co ty popisuješ, to není nemoc, to je osobnostní záležitost. To jsou nějaký programy, které tam máš. A asi to není pro psychiatra, to je možná pro psychologa nebo psychoterapeuta. Co bych doporučil, jsou psychoterapie. Vždycky jsem cítil, že já nemám vkládat
mezi sebe a Boha antidepresiva, že tam nemám vkládat chemii, že i když mě život opravdu od dětství někdy docela dost bolí, že prostě to takzvaně mamit s Pánem Bohem na férovku. Je tam však jedno velké ale. Když se opravdu dostaví těžké stavy, stavy nějakého katatonického prostě už stavu, stavy totální melancholie a hlavně především stavy jako s nějakou tendencí sebevražednou, tak tam jde takzvaně legrace stranou a prostě ta chemie do toho mozku v tu chvíli prostě patří. To by jenom šílenec v tu chvíli šel proti. Ale můj pohled je, dokud to jde, oni totiž ten, oni ty psychiatři mnohdy s těmi vývojovými stádii duše si nevědí rady, mají hodně práce, mají tu diagnózy, no tak oni to orazítkují něčím a nabídnou tu chemii. Oni to dneska dělají relativně na běžícím páse. Je na odpovědnosti každého, aby si vyhodnotil, kde ještě je to jako duchovní proces, osobnostní proces, i třeba s těžkým průběhem, a kde už je to takzvaně psychická nemoc. A znovu říkám, pak už jako legrace jde stranou. Mluvil jsem na tohle téma několikrát s Martou Flučkovou, lékařkou a zároveň objevitelkou, zakladatelkou regresní hypnózy. Jako jsem to dobře? Hlubinná terapie. A já to vždycky spletu, ona to nemá ráda. Hlubinné, ona právě říká, že nedělá regresní, ale dělá hlubinnou terapii. A ona mi vyprávěla, jak léčili schizofrenii. Léčila schizofrenika, kdy opravdu objevili přivtělenou duši, objevili vinu toho člověka v určité přivtělené duši, museli, došlo k několika hodinovému souboji s tou duší, obrovskou prosbou o odpuštění. Ona mi popisovala, ač je to opravdu jako akademicky vzdělaná žena, kterou bych nepodezříval z nějakých expresivních uměleckých obrazů nebo výmyslů, že v té místnosti se zšeřelo, že tam byl až jako smrad, kdy prostě ta duše odešla a ten člověk byl takzvaně vyléčený. Z čeho by plynulo, že mnoho i těch takzvaných jako duchovní podstata, duchovní příčina je u všeho. Všeho. Ale někdy jsou ty fyzické příznaky takové, že prostě ta medicína už opravdu to by měla vstoupit. Což je druhá část té odpovědi, kdy jste řekla, že už se tam objevuje i psychiatrická léčba. Ale obecně on má každý svůj čas. Jako já jsem přišel na to, že k tomu Pánu Bohu dojdeme úplně všichni. A já se nepovažuji za někoho, kdo k němu úplně došel. Já mám stavy, kdy na něj zapomínám. Ale mám stavy, kdy si ho připomínám. Já o sobě už dneska říkám. Já nepochybuju o Pánu Bohu. Já pochybuju o sobě. O sobě pochybuju, jestli ten velký úkol člověka, jestli ho zvládnu. Nemám vyhráno. Nikdo z nás nemá vyhráno. Ale proto bychom se měli podpořit a podporovat v ostražitosti. Velmi důležité jsou takzvané střelné modlitby, to říkají zase, myslím, katolíci, nebo je to křesťanský duch modlitby. Já to praktikuju jako takové krátké, a určitě to je i v jiných náboženstvích, krátké myšlenky vzhůru. Já jim tomu říkám házet tu sběrnici do troleje, jo? Jenom si uvědomovat tu možnost toho spojení. A uvědomovat si, bože, já dneska mi se to podařilo vytrénovat tak, že já si prostě umím ve zlomku vteřiny uvědomit element božského a pro tu chvíli jsem jako poléčen. Teď jsem to udělal, možná jste to teď na mě někteří viděli, mně se to teď stalo. Na zlomek vteřiny jsem si na něj prostě vzpomněl, protože co tady dělám, kecám, jsem ve slovech. Na chvilku jsem, ve zlomku vteřiny, já jsem to udělal uprostřed té řeči, teď jsem to udělal zase. Proč máme internet? Abychom se naučili, že jednoho dne to Wi-Fi bude přímo. Říká se tomu Akáša,
kosmická knihovna, všechno se zapisuje. Bohužel myšlenky nejlepší. Prej mají ty myšlenky skoro z představy, skoro stejnou sílu. Ten vesmír to moc nerozlišuje. Vzhledem k tomu, že ta realita je do jisté míry iluze, tak ono to jako z vyššího pohledu není úplně rozeznatelné, co jsme udělali a co jsme pomysleli. Zajímavý, že jo? Naděje. Asi bych znovu teda zakončil, protože se blížíme ke konci dnešního setkání. Asi bych zakončil slovem naděje. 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 A vzájemná podpora. Velmi si vážím toho, že takhle můžu přijet. Jsem pozvaný, že vy přijdete. Vážím si to. Vážím si to. A moc mě baví ty vaše rozdílné reakce. Někdo se usmívá, někdo je hloubavý. Je tady i pár obličejů zkoumavých. To je taky v pořádku. Baví mě to a respektuju. Děkuju vám všem. Děkuju. Na jednu stranu vás vnímám jako určité publiku, určitou masu. Na druhou stranu si uvědomuji, že jste každý lidský originál. Do jisté míry jsem schopen vnímat nebo si představit vaše příběhy, vaše nemoci, vaše bolesti. Je to vysledovatelné podle postojů, jak sedíte, kdo se drží za štítnou žlázu, kdo sedí nakloněn na tu či onu stranu, kde máte založené ruce, jaký máte postoj nohou. Dáváme spoustu informací o sobě. Míru zahleděnosti dovnitř, tam, na mě. Někteří mě zpytujete. To jsem si zvykl. Není mi to příjemné. Ale bohužel na to máte právo. Bohužel, to je úděl toho, že jsem prostě se rozhodl takhle vystupovat. To k tomu patří. Snažím se být vyčištěn. Alespoň pro tyhle chvíle, jinak vůbec nejsem svatý. Ale aby i ten, kdo mě zpytuje, moc odpadu nenašel. Rozumíte mi? A proč to dělám? No, abych měl čistá ústa pro řeč o Bohu. A ústa jsou nástrojem srdce. Takže já fakt mám respekt jako těm vyšším silám. Onipotenty, všemocní, říkali jsme. Onipotenty. Milí přátelé, s velkou radostí děkuju. Se říká, nejlepším se má přestal. Cítili byste ještě na závěr krátce, klidně zopakujte něco z toho, co jste dělali. Můžeme dát takovou ještě jednu navazující modlitbu, která říká, nechce ušťastnit všechny bytosti, která si myslím, že na závěr patří. A ona se nám podává s mantrou, kde oslavujeme Boha Šivu a žádáme ho, aby umenšil naše ego a dovedl nás k neschopnosti. Takže na závěr bude mantra, která v konci oslaví Boha Šivu. Ono se nám to tak prolomá. A která se prolomá. To přání. Je tam to přání dobra pro všechny bytosti. A pardon, přání dobra pro všechny bytosti.
moc poděkuji za úžasný zážitek. Děkujeme i vám. A doufám, že jste si to užili všichni, stejně jako já. Děkujeme, že jste přijel. Přeju vám pěkný večer. Doufám, že jste příjemně naladěni. Děkuji. Chtěl bych poděkovat Šárce, která mi v tom dává podporu a která má krásný zvláštní dar, hezky to natočit. Doufám, že jsem to dneska nezakřikl. Tě napadlo hned, viď? Že jste nám z toho neudělal dneska svátek. Jo, to je hezký. Svátek, no. No a teď už je to na nás, dělat si z toho dnes svátek. A chtěl bych teda opravdu velice poděkovat Kláře a Jirkovi, postav, jestli to jde. Můžu to říct. Ale oni umějí jinak stát. Chtěl bych teda poděkovat, protože já jsem se v poslední době naučil víc improvizovat, víc důvěřovat, jakoby náhle inspiraci, tak moc si vážím té krásy, kterou jste přinesli a že jste tam, že jsem se pozvážil vás pozvat, že jste tam přijali. Víte, oni ty konvence, to je jenom pomocná záležitost. Nebo to, jak je naplníme, ty normy. Ty normy, to je jenom pomocná nějaká linka. Chtěl bych ještě upozornit, jestli jste si všimli, že jsme tady dneska hovořili s výjimkou islámu a judaismu, i když taky by bylo zaříct, že jsme to zmínili v podstatě o všech náboženstvích. Že jsem hovořil o buddhistické zkušenosti, že jsem hovořil o kráse křesťanského náboženství, o Ježíšovi, o Paně Marii, o Janu Křtitelovi, kteréž to by bylo dáno poznat v pralese na opačném konci světa. A že jsme to naprosto přirozeně doprovázeli hudbou pocházející ze staré indické tradice. A chtěl bych vám říct, že to je důkaz propojenosti všech náboženství, které vedou k jednomu stvořiteli, do jednoho místa moudrosti lásky. Přes mnoho průvodčích bytostí, které v průběhu věku opatrovaly planetu Zemi a lidi a zvířata a vše stvořené. Že všechna náboženství, pokud mají v sobě lásku, laskavost a mír a touhu po Bohu, si zaslouží naše uznání. A že asi není úplně správné někomu říkat, že mé náboženství je lepší než to tvé. Každé náboženství je vlastně dílem Boha. Je to vlastně hanění Boha říct, ty máš blbé náboženství. Ale je dobré si uvědomovat, že musíme rozlišovat, protože náboženství bylo často zneužíváno a vidíme to i v současnosti. Pokud někomu jeho náboženská víra zatemní oči a zavře srdce, už to není náboženství, už je to fanatismus. A tam pak máme plné právo se bránit. Je to právo člověka. Je naprosto v pořádku. Bůh poslal mnoho svých mistrů, učitelů a poslal i nás. Někteří jsme taky učitelé a mistři. Buď minulý nebo budoucí. I mistr se musel vyučit. I mistr byl žákem. I ten, kdo pak hodně pomohl, na začátku chyboval. Proč jsem se teď rozkašlal? Takže všichni máme šanci, všichni máme naději.
přistihuju se, že je mi tady s váma natolik dobře, že mám tendenci to ještě malinko, alespoň o tento dovětek prodloužit. Nicméně říká se, že nejlepší přestat, když jste připraveni snad. A tak prostě děkuju a když bude někdy pozvání, tak zase třeba rádi přijedu nebo přijedu. A ještě dotaz. Ano. Vy to máte někde natočený? Máte CDčka nebo kazety? Já bych si možná, když se ptáte na tu hudbu, dovolila říct jednu věc. Nechci, aby to znělo nějak, že se tady propadlo, ale kdyby se na to video díval nějaký opravdu hindukovaný člověk, tak by tady mohl hodně vytknout to, jak třeba Igor teď řekl před chvilkou, že je to indická hudba. Ona svým způsobem je, v podstatě ten motiv je indický, respektive ty texty. Ta hudba, ta mi tak nějak přišla, aha. Takže netroufnu si o ní říct, že je indická. Je to tak prostě, je to indická inspirace. To asi. Na motiv, dejme tomu na indické inspirace. Ale má úplně z Indii až tak co dělat, krom toho, že používám tady indický hudební nástroj. Ale mně se to tak líbí, že bych si koupila CDčko. Takhle jsem to myslela. No tak nějaké CDčko už vzniklo, ale spíš bych radši, aby vzniklo teď nějaké novější, zralejší, hezčí. Vytvořila se nová dvojice, vy jste hrali poprvé. Ano. Jsme vás oni hráli poprvé spolu dneska. Takže CDčko ještě není. Ještě to má z té jemně hmotný úrovně vytíral. My jsme se vám dneska rozhodli především přinést ty nehmotné statky a příště i já jsem taky nepraktický, někdy vozím nějaké knížky nebo něco, tak třeba příště něco přivezu, ale my jsme dneska opravdu cítili potřebu především. Jo? Tak jo? Takže přátelé, ještě jednou velké poděkování.